Dobrý večer. Já bych vás chtěla moc přivítat na 6. besedě z cyklu True Story od organizace Nevypust duši. Dnešní beseda se bude jmenovat True Story schizofrenie, protože jsme se teďka v posledních 6 měsících zabývali různými diagnózami od deprese přes úzkostnou poruchu, poruchy příjmu potravy, tak se teďka dostáváme i k psychotickým poruchám a teda ke schizofrenii. To, co bych chtěla říct, je, že se nám povedlo celý ten cyklus úplně krásně vyvážit. Měli jsme tady tři muže s příběhem, nebo dneska máme třetího, a měli jsme tady tři ženy. A měli jsme tady lidi různého věku, u kterých se diagnóza projevila v různých chvílích a měla různé důvody. A dneska si teda poslechneme šestý příběh. A chtěla bych tady tímto přivítat pana Michala Kašpara, novináře, divadelníka, textaře, on vám to všechno potom řekne sám, který se rozhodl dneska s vámi sdílet právě část svého životního příběhu. A pak tady máme pana doktora Jana Beneše, který je psychiatr, momentálně pracuje ve Fokusu Mladá Boleslav v terénním týmu a taky vám o své práci a právě i o práci s pacienty, kteří mají diagnózu schizofrenie, řekne více. Moje jméno je Marie Salomonová, budu vás dneska tím večerem provázet. Já jsem Nevypust duši před asi 3,5 lety zakládala a nějak mi vůbec nedošlo, kam daleko, jak daleko se dostaneme a kolik lidí bude různě chodit na naše besedy. My se zabýváme momentálně třemi nejdůležitějšími tématy. Jedním je osvěta. Snažíme se, tak jako třeba dneska večer, lidem předávat kvalitní informace nejenom o duševním onemocnění, ale i o duševním zdraví, o tom, jak se o sebe dobře starat, ale taky co dělat, když třeba vám není úplně dobře. Zároveň, jak ty diagnózy ve skutečnosti vypadají a že třeba nevypadají vždycky tak jako z filmu, což myslím, že třeba můžete i dneska večer pochytit, že schizofrenie možná ji znáte trošku jinak z televize a z novin, než co se o ní dozvíte třeba dneska večer. Zabýváme se prevencí, snažíme se lidem říkat, nebo je spíš učit a ukazovat jim, jak o svoje duševní zdraví správně pečovat. A že je fajn o něj začít pečovat, pokud možno ještě dřív, než třeba s ním máme nějaké potíže. A zabýváme se i pomocí, a to ne tak, že bychom jí třeba jako Fokus poskytovali, ale snažíme se být takovým rozcestníkem na nějaké cestě, pokud člověk začne mít nějaké obtíže, tak ho nějak navigovat. To znamená, na našem webu najdete seznam krizových center, linek, teďka na něm teda pracujeme, byl ještě o něco lepší, a najdete tam o prázdninách už nově i centra duševního zdraví a další služby, o kterých i dneska budeme mluvit. Hodně nám na tom záleží, protože těch služeb sice ještě pořád není úplně podle nás dostatek, ale určitě jich je víc, než mnoho lajků tuší, a proto se snažíme, aby u nás našli právě takový co nejjednodušší rozcestník a aby se i dozvěděli nejenom, že existuje telefonní číslo, ale co třeba na konci té telefonní linky můžou čekat, jaké otázky, jak jim tam kdo bude pomáhat a na co se jich třeba bude ptát, takže to se snažíme taky nějakým způsobem šířit. Teď už bych teda ještě zmínila poslední věc, proč vlastně jsme začali tady tohleto všechno dělat. My jsme se setkávali jako studenti pomáhajících profesí, ale zároveň i jako sami pacienti, protože naše organizace je tak jako složená na půl z lidí, kteří sami nějaké duševní obtíže prožívají nebo prožili, a z lidí, kteří jsou povětšinou buď to mladí profesionálové, anebo studenti pomáhajících profesí. Tak jsme se setkali se spoustou mýtů. Jeden z nich byl, že duševní obtíže nepotkávají mladé lidi ani děti. A co já vím třeba o příběhu pana Kašpara, je, že vlastně jeho potíže se poprvé projevily, když mu bylo zhruba 26, a potíže mnohých z nás a potíže mnohých lidí, s kterými se setkáváme, se prostě projevily klidně už i ve věku třeba základní školy, anebo třeba nejpozději na škole vysoké. A my se snažíme bořit ten mýtus, že prostě mladý člověk duševní obtíže mít nemůže. A říkáme i to, co říkají ty statistiky, že 20% 13 až 18 letých lidí se ve svém životě s nějakými duševními obtížemi potká, a že 75% chronických duševních onemocnění se poprvé projeví do 24. roku života. Je potřeba o tom mluvit, je potřeba mluvit o tom, že by ta pomoc měla být dostupná včas a tam, kde je nejvíc potřeba, takže třeba teďka máme před sebou i sezení s ministrem školství a
s ministrem zdravotnictví o tom, jak by měly správně vypadat poradenské služby na vysokých školách. A tohle je všechno, do čeho se snažíme prostřednictvím naší organizace nejenom jako hlasem pacientů, ale právě i mladých profesionálů nějak mluvit. Teď už bych teda ale ráda předala slovo Michalovi Kašporovi, který vám poví něco o tom, jaký je vlastně ten jeho příběh. Ať už se to týká právě té nemoci, nebo vlastně jak vůbec může vypadat život člověka, který se schizofrenií potýká. Jak už mě představila Marie, tak já se jmenuji Michal Kašpar a chtěl bych vám něco zaspívat úplně na začátek, jestli by vám to nevadilo. Je to písnička, kterou jsem napsal jsem její text a jmenuje se Marš, je to takový pochod. A je to vlastně něco, taková symbolická píseň pro mě. Já ji někdy označuji žertem jako hymnu recovery nebo zotavení. Já jsem se v době, kdy jsem ji psal, o zotavení ještě nic nedozvěděl, ale nějak se v tom textu promítá. Takže jestli dovolíte, tak vám zaspívám tuhletu píseň. Cesta je dlouhá a nemusíš ji hlídat. Řidič se rouhá, můžeš se přidat. Pod kola skáčou ty, co nerozumějí světu. Tak dlouho pláčou, že se neodpoutají k letu. Je to jenom dál, než vidíš. Dlouho si spal, teď se stydíš. Radši zapomeň, je to zdraví. Začne další den, a možná se to spraví, předhonil a vyved tě z míry. Automobil jako prostředek víry, láska je asi asimilace. Praskaj ve švech kasy a není žádná práce, je to jenom dál, než vidíš. Dlouho si spal, teď se stydíš, radši zapomeň, je to zdraví. Začne další den a možná se to spraví. Nemocnice se nevyrovná cestě. Nešetři plíce a vykoupej se v městě. Kudy se dáš, tam tě další čeká. Kam se podíváš, je jich nekonečná řeka. Je to jenom dál, než vidíš. Dlouho si spal, co se stydí. Radši zapomeň, je to zdraví, začne další den a možná se to spraví. Děkuji vám. Tak možná tohleto jako úplně na úvod je... Já vlastně jsem tuhletu prezentaci, kterou tady budu předvádět, nejdřív uváděl slovy, kdo jsem já. To nám z toho trošičku vypadlo, ale já jsem říkal, že to máme tak nějak i v naší národní povaze, že i naše národní hymna začíná otázkou. Tak první odpověď na to, kdo jsem já, máte tady. Takže, jak jste si asi všimli, tak mám rád legraci, ale přináším i to srdce na dlani. Že jsem už starší muž, to jsem v roce 2013, kdy jsem tuhletu prezentaci připravoval, zjistil, protože mi bylo právě 40 let. Jo, je, jak jistě se dobře dopočítáte, je mi teďka 46. A už nejsem jenom zadaný, už jsem i ženatý. Mám hodně koníčků, o tom potom. Mám zdravotní potíže, to tady vidíte, chronickou bronchitidu, schizofrenii, invalidní důchod a teďka nově několik let mám ještě cukrovku. Ono to souvisí právě s tím, s tou schizofrenií paradoxně, že mám tu cukrovku, protože přestože k ní mám dědičný předpoklady, moje maminka, která tady sedí, jí má taky, ale asi od 60 let. Můj dědeček ji měl taky zhruba v těch 60 letech. Já jsem ji chytil krátce po 40. A je to způsobený, jak mi řekl můj psychiatr Miroslav Pastucha,
je to způsobený tím, že jsem bral tolik jednoho léku, olanzapínu, který uspíší příchod cukrovky. Mám nějaké schopnosti, to jste si asi všimli, že dokážu docela bez ostychu zaspívat, že jsem taky amatérský herec, jsem komediant, umím se zleda z čeho vymluvit, mám jazykové schopnosti, docela dobře se domluvím francouzsky i anglicky, s nějakými dalšími jazyky jsem se setkal ve svém životě, třeba s polštinou, což byl zásah jako do srdce. A samozřejmě, že protože jsem starší generace, tak jsem dělal hodně dlouho ruštinu. Ne, že bych se rusky teďka nějak extra domluvil, ale docela dobře rozumím a poslouchám v originále některé písničky a snažím se si zapamatovat texty, třeba Bulata Okudžavy, to se mi moc líbí. Umím číst, umím psát, no to je zvláštní, ale je to pro mě důležitá schopnost tyhle ty dvě věci ovládat a neformálně lidi vést o tom taky potom. Takže já jsem novinář, já jsem vystudoval bakalářská studia žurnalistiky na Fakultě sociálních věd a později jsem onemocněl tou schizofrenií, o které je tady řeč dneska večer. A tak jsem vlastně se zalekl toho, že bych mohl tuhle tu praxi jako novináře vykonávat, protože jsem zjistil, že v médiích jsou dost jako napjaté vztahy mezi různými pracovníky. Já jsem pracoval v malé bulvární televizi a moc mi to neprospělo. A to je takové podhoubí pro to, aby se nějak rozvinula ta paranoia, což je jeden z dominantních příznaků schizofrenie, který mám. Ale jednou mi maminka, když už já jsem dlouho nic nedělal, tak mi ukázala inzerát, že Česká asociace pro psychické zdraví pořádá projekt Symbioza, což je nějaké vzdělávání novinářů. Tak já jsem se v Symbioze přeškolil z novináře na novináře a pak jsem pracoval pro časopis Esprit, který vydávala Česká asociace pro psychické zdraví ještě předtím, než zanikla. A zanikl bohužel i Esprit. V Espritu jsem se setkal s kamarádem Tomášem Vaňkem, se kterým jsme napsali knížku, která se jmenuje Kandou lidé s nemocnou duší. Teď nedávno byla vytištěna znovu, takže kdybyste měli o ní zájem, tak si o ní můžete třeba potom napsat nebo říct a můžeme se nějak domluvit tu knížku, kde je asi v tuhle chvíli 18 příběhů lidí s duševním onemocněním vám můžu nějakým způsobem zajistit. A pak vlastně přišlo setkání ještě důležitější pro mou současnou novinářskou praxi a to bylo s Břeťou Košťálem, který tady stojí za kamerou a s Eliškou Košťálovou, která drží fotoaparát a natáčí na něj. A spolu jsme založili Studio 27. Studio 27 pod Fokusem Praha je takový mediální projekt novinářský, který přináší rozhovory a besedy s lidmi, kteří se nějakým způsobem motají okolo duševního zdraví. Jsem textař písní. Tu píseň jednu jste slyšeli, ta se jmenovala Marš. Tohleto to je z vystoupení tady v nedalekém bluesklepě s kapelou Le Capre, ve které jsem hrál tady, jak vidíte, 13 let. A pak jsem ještě krátce vystupoval s kapelou Miss, kterou jsme zakládali s úplně jinými lidmi. Bohužel ani Le Capre, ani Miss dneska nehrají, takže mě to trochu chybí. Chybí mi zpěv, chybí mi skládání textů a hraní. Kromě toho jsem byl principálem divadla LSD, Lidového spontánního divadla.
Lidové spontánní divadlo jsme založili v roce 2001 v Baobabu. Byl to takový projekt, nebo ani se nedá říct projekt, bylo to prostě s velkým nadšením jsme vytvořili takovou sešlost lidí, kteří většinou měli duševní onemocnění, a hráli jsme, improvizovali jsme, a já jsem měl to velké potěšení a štěstí to vést. Užili jsme si to hraní, kromě toho, že jsme improvizovali na zkouškách a ty etídy, které jsme vytvořili, jsme potom hráli před lidmi, tak jsme taky se učili improvizaci tak, abychom ji zvládli přímo na jevišti. A dařilo se nám, dávali jsme divákům klobouk, do kterého házeli svoje témata, a my potom si sami ti diváci vybírali vždycky dva z nás z divadla LSD, kteří jim zaimprovizovali na to téma. A měli jsme velký úspěch, sklidili jsme výbuchy smíchu, a tohle se vám zapíše do srdce navždycky. Bohužel mě to skrouhlo. Proč používám takovýhle slovník? No protože přišly hrozně těžké věci. Jak víte, nebo myslím, že to někteří z vás vědí, tak lidé s duševním onemocněním často bývají v takovém stavu, že si sáhnou na život. A u nás v souboru, kterým prošlo během těch 10 let, co jsem to vedl, asi 100 lidí, tak nenapočítám na obou rukou tolik, kolik si jich vzalo život. Tohleto mě samozřejmě po asi 4. sebevraždě jednoho ze členů našeho souboru, mladé dívky, těsně po maturitě, tak mě to sebralo vítr z plachet. Já jsem vyhořel vnitřně a musel jsem z divadla na rok odejít. Pak jsem se tam vrátil a ještě pěkných pár let jsem divadlo vedl. Ale to víte, no, bylo to těžký už vydržet s tímhletím nákladem. Já jsem rád, že dneska divadlo LSD funguje i beze mě, vede ho Jan Hondl a vede ho dobře, protože vystupují například na Meziplotech nebo na jiných příležitostech, a jsem rád, že prostě někdo tu štafetu převzal. A tohleto je poslední slide. Tohleto je můj pejsek Blecha. Blecha je strašně milá a přináší mi hodně radosti do života. Pomohla mi dostat se z nejhoršího období, kdy jsem byl v depresích, a Bleše už bude tenhle měsíc 13 let, tak držím jí palce, ať ještě toho hodně prožije, a taky sobě, ať s ní ještě toho hodně zažiju. A tadyhle, to je taky Blecha. Tak jo. Můžu vám zaspívat ještě jednu písničku, jestli máte chuť, jestli vás to naplní nějakou radostí ze života, protože je to písnička právě o Bleše. Takže jestli chcete, zaspívám, zanotuju ještě tuhletu, je krátká. Zase někam jdem a štěká to kolem takovejch směrů, a já pejska sebou beru. A ta holka má, se každým směrem dá, chce běžet za láskou, s každou procházkou, jak na každýho z nás. Přišel její čas, i když moc psů nezná, ke každému je něžná. Když míjíme třetí lhotu, schová se mi za kalhotu, štěká pro radost a patníků je dost. Na 15. kilometru zvedá hlavu proti větru ve svým čenichu, má 10 000 ženichů, vybírá nosem, a to jsem zvědavej, jestli to nějakej z nich dá. Jeden s námi běží stále k nakrytí, už došlo málem před barákem svým, nakopnout musím pudla zmámenýho tak,
že nebojí se smrti a zadkem vrtí. A to je celý. Děkuji. Tak já moc děkuju za takovýhle představení. My jsme, pokud jste byli už na nějaký z besed True Story dříve, tak jste možná zažili trošku jiný formát. A zvlášť teda, že jsme tady ještě neměli nikoho, kdo by zpíval. Ale děláme radost, že minimálně tento školní rok takhle veselé můžeme zakončit. Já mám tady teďka ještě pár otázek. Budeme se tady takhle povídat asi trošku blíž k tomu onemocnění. A mě vlastně hned na začátku, já jsem začala počítat, už jsem starší muž a tak, že vlastně teda 20 let už se potýkáte s tou, s nějakou jako diagnózou. Předpokládám, že ty služby, a já se teďka v nich pohybuju, takže jsem se začala mapovat v Čechách, jak vypadají 5 let a přijde mi, že se mění všemožně. Tak pokud v tom člověk žije 20 let, tak by to asi bylo navíc než jeden večer povídání. Ale slovo, které se teďka hodně často skloňuje v souvislosti s těžšíma duševníma onemocněníma, je právě zotavení, který zaznělo už v té úplně první písničce. A mě by vlastně zajímalo, co si pod tím pojmem zotavení můžeme představit podle vás, jako co to znamená vlastně. Já se potom totiž na to zeptám i Honzi Beneše, co vlastně zotavení znamená z pohledu lékaře a co to znamená zotavení z pohledu jednoho z pacientů. Tak, děkuji za tuhle otázku. Já se zotavením zabývám vlastně ve své praxi, protože se snažím v týmu peer lektorů přednášet právě tohleto téma. Ale jako, jak to chodí, tak ten, kdo o tom tématu nejvíc přemýšlí nebo nejvíc se jim zabývá, tak pro něj nabývá jako obrovské složitosti. Já to zkusím říct jednoduše. Zotavení pro mě to je pohoda, životní pohoda. Bezpodmínečná věc, ke který ten člověk musí nějakým způsobem směřovat. Jestliže se s tímhletím stavem duše nepotkává, tak se mu zotavení prostě nedaří. Druhá věc je naděje. Důležité slovo, strašně důležité slovo naděje. To znamená, že když mluvíme o zotavení, tak už je tam přítomná ta naděje. Já to zkusím ilustrovat příkladem ze svého života. Já jsem teda, jak Marie správně spočítala, už 20 let se potýkám s duševním onemocněním, který bylo nazvaný časem schizofrenie v mém případě. A já jsem měl velké potíže na začátku. Byl jsem hrozně rozsekaný tou nemocí a zakomplexovaný a zároveň jsem měl obrovskou chuť něco dělat. A podařilo se mi vybudovat si velice rychle po té nemoci nějaký nový život. Ale bohužel mě dohnala ta nemoc a to stigma, ale hlavně ta nemoc, když jsem v dobré víře změnil léky. Měnit léky není nic neobvyklého, ale taky to není nic moc bezpečného. A mě ty léky vůbec nezabraly. Když jsem tady předtím trošku kritizoval ten olanzapin, že mi vyvolal tu cukrovku, no jo, ale on mě udržoval v dobrým stavu psychickým. Já jsem ho vyměnil za jiný lék a ten mi vůbec nepomohl. Postupně můj psychiatr zvyšoval dávku toho léku, jehož účinná hladina je asi 300 mg až na 1000 mg, to znamená 1 gram denně, jsem bral toho Seroquelu nebo Quetiapinu, jak chcete. A bohužel to prostě vůbec nezabíralo. A všechno se mi rozpadlo. O práci jsem přišel, o partnerku, o duševní zdraví. Tehdy jsem se setkal s jednou kamarádkou a říkal jsem jí,
že jsem prostě v háji, že už nevím, jak dál. A ona se mě zeptala, a jak dlouho to trvalo tehdy, jako než jsi se z toho dostal. A já říkám, no tak asi 5 let. Ona říká, tak uvidíš za 5 let. Jo. Tohle toto je naděje, která, když se objeví, tak prostě může tomu člověku strašně moc pomoct. Jo. Takže proto mluvím o naději. A třetí, jako stejně důležitý faktor nutný pro zotavení, je smysl. Jo. Nějaký smysl, který člověk dává svému počínání. Není možný jen tak si stavět nějaký zotavení a nemít nějaký smysl před sebou. Neříkám, že to musí být smysl celého života. Jo, kdo z vás, ruku na srdce, má smysl života od 15 nebo od 20 let neměný? Tak to prostě není, že? Ale nějaký ten smysl pro sebe musí ten člověk mít, aby se dostával dál. Říká se mu možná taky přání. Nějaké přání. Já jsem ten smysl našel v tom hraní s kapelou, v tom textování, v tom divadle, prostě v těchto těch věcech. Předtím mě ani nenapadlo, že bych mohl mít svoji kapelu, že bych mohl hrát divadlo. No ale ta nemoc prostě nějakým způsobem jako zaúřadovala, sebrala mi to, co jsem měl předtím, jako před sebou, jako plány, a najednou mi to nahradila něčím, čemu jsem uvěřil. Takže to jsou asi 3 základní věci, podle mě nutné pro zotavení. Moc děkuju za odpověď. Já tady mám ještě potom pár otázek. A mě by vlastně zajímaly, to je taková dvojí otázka, jedna je, v čem vás ta diagnóza jako taková, i ty její třeba projevy, ale třeba i nejenom projevy, ale i to třeba stigma, v čem vás to nejvíc omezilo a zároveň ale i ten protiklad, co vám to třeba do života novýho přineslo, protože to je podle mě to, o čem se taky dost málo mluví, že to taky člověku může něco do života přinést. No, omezilo mě to v kariéře, v profesním růstu, který jsem měl docela slušně našlápnutý jako novinář. Omezilo mě to ve vztazích, jako především těch partnerských. Tam samozřejmě ztratíte hodně z nějaké glorioly, když prostě se partnerka dozví, že máte duševní nemoc, to není moc přitažlivá věc. A co mi to dalo? To je, myslím, důležitější otázka v tuhle chvíli pro mě. Dalo mi to spoustu nových přátelství. Dalo mi to právě ten smysl, který jsem náhle hledal někde jinde, než v tom být nejlepší novinář nebo nejlepší francouzštinář, protože ta francouzština hrála v mém životě hodně velkou roli. Já jsem i rok studoval vlastně novinařinu ve Francii. A chtěl jsem tyhle ty věci jako nějak mít, ale zjistil jsem, že prostě to, co mi to přineslo, ta nemoc, je právě ten zájem o ty kreativní věci, o tu uměleckou sféru, se kterou jsem jako předtím nesměle koketoval, a najednou jsem se do toho úplně vrhnul, jako po té nemoci. No a kromě toho mi to teďka dává velký smysl jako snažit se zlepšovat podmínky pro lidi, kteří jsou nemocní. Dávat jim tu naději třeba. To hned krásně navazuje, protože já mám další otázka, je na roli peer lektora nebo peer konzultanta. Protože z toho všeho, o čem jsme si povídali i předtím, vlastně vyšlo najevo, že se teďka hodně zabýváte i nějakou advokací vlastně na poli pacientů nebo klientů různých služeb a že jste vlastně peer lektor. Co si pod tím mám představit? No, s tou advokací je to trochu složitější.
To by byla spíš otázka na jiné, ale je fakt, že jsem peer lektor, to znamená, že přednáším i na vysokých školách ta témata spojená se zotavením, stigmatem a peerskou prací a s self-management. Já se jenom zeptám, víte každý z vás, kdo je to peer, nebo co to je peer? Víte, většina z vás přikivuje, ale ne všichni. Tak já to zkusím zestručnit. Peer specialista nebo peer pracovník je člověk s vlastní zkušeností s duševním onemocněním, dejme tomu, který pomáhá v přímé péči lidem, kteří tu zkušenost mají také, ale jsou tou nemocí buď to zahlceni, nebo se ještě nezorientovali ve službách, které se jim nabízejí, nebo prostě potřebují někoho, kdo jim bude trochu asistovat, pomáhat na té jejich cestě zotavení. Pokud budeme věřit, že všichni se mohou zotavit samozřejmě. To je myslím, jako taky jeden z principů zotavení, že se předpokládá, že opravdu jako se zotavit může každý. Ale ten peer lektor, co jsem já, tak to je vlastně člověk, to je takový přenesený už. To už není přímo peer-to-peer jako vrstevník. Jeden člověk se zkušeností vůči druhému člověku se zkušeností. Ten peer lektor je člověk, který má tu zkušenost a na základě toho přednáší nebo jako probírá s lidmi i prostřednictvím různých cvičení a tak ta témata, která nějakým způsobem souvisejí právě se zotavením. Super, moc krát děkuju. A já teďka se obrátím na pana doktora Beneše, protože jsme se zase vrátili ke zotavení. Tak co to je zotavení z pohledu lékaře? Psychiatra. Děkuju, dobrý den. No, já myslím, že Michal řekl spoustu důležitých věcí, které o zotavení byste si odsaď měli odníst. A vlastně si hrozně hezky mluvil, tak děkuju. Já asi jsem tak dobrý řečník, tak se teď cítím tak trošku taky nervózně. Možná to důležité, co z toho klinického pohledu a zotavení, já bych asi řekl, že tam je důležitý to, že ty doktoři někdy hodně vnímají svoji expertnost v tom řešení toho problému toho pacienta. A možná jste to někdy zažili, třeba když jste byli u doktora. Vlastně to vnášení toho principu zotavení do té psychiatrické praxe vlastně znamená, že si vždycky musíte uvědomovat, že to přání a ty potřeby toho člověka jsou na prvním místě. A kolem toho vlastně vytváříte celý ten proces. Vy vlastně tam nejste za to rozhodování, ale jste tam za to, abyste si poslechli toho člověka, abyste zjistili o něm co nejvíc informací a potom z té své zkušenosti, třeba ohledně těch léků například, nebo různých dalších terapií, tak mu vlastně dali ze sebe to nejlepší a on si z toho pak mohl nějak vybrat na základě toho, jaký jsou ty jeho preference vlastně. A ono to možná zní jako automaticky nebo banálně, ale pravda je taková, že někdy to není úplně jednoduchý, protože někdy lidi se závažným duševním onemocněním mývají spoustu zvláštních nápadů, a je někdy i těžký se v tom jako zorientovat, takže vy máte tak nějak přirozenou tendenci za toho člověka přebírat vlastně tu zodpovědnost a rozhodovat to za něj. Jo, to se děje hlavně hodně v těch akutních fázích toho onemocnění a v léčebně a tak. Ale je vždycky dobrý vědět tu hranici. Jo, někdy je to asi užitečný udělat to rozhodnutí za toho pacienta. Na tom jsou třeba založený krizový plány, který používáme ve Fokusu, kdy vlastně s tím člověkem vlastně si povídáme o tom, jak vypadá jeho krize, jo, co mu pomáhá, co mu nepomáhá. A je tam jedna jako důležitá otázka na závěr, kdy ten člověk jako v tom stavu, kdy je na tom docela dobře, tak jako musí definovat, kdy už za něj tu zodpovědnost vlastně má převzít ten tým. Jo. My jsme takový terénní tým, takže ty pracovníci. Jo, tak to je nějak jako hodně v tomhle důležitý.
Ale to už je potom opravdu, když to překročí nějakou hranu. Akorát, že někdy my můžeme mít pocit, že lidi se závažným duševním onemocněním se prostě nerozhodují dobře, už tak nějak jako z podstaty, a máme tendenci jim nedávat vlastně tu naději a držet je spíš v tom klinickém a v tom lékovém prostředí a nevnášíme tam ten život asi, o kterém tady nějak Michal mluvil možná. No. Je to takhle? Pořád. A já se ještě vrátím úplně na začátek, když bavíme se o schizofrenii, tak aby jsme si tady asi ještě trošičku přiblížili tu nemoc jako takovou víc obecně, tak jestli nám můžeš vlastně něco říct jako obecně o schizofrenii, aby jsme si dokázali představit. My jsme tady teďka promítli dva takový mýty, že třeba lidi se schizofrenií nemusí být jako většinou nebezpečný svým okolí a že nemusí být do konce života zavřený v léčebnách, což je něco, co možná občas z některých novinových titulků tak může vypadat. Tak jestli nám řekneš něco obecně, já nevím, v kolika letech se to tak běžně projeví, schizofrenie, jaký jsou nejčastější vlastně příznaky a formy a tak. No, to je velmi jako obtížná otázka teda, tohleto. Ale to, co jsi řekla, jsou opravdu mýty, to je pravda. Takže to asi můžete vidět i tady na Michalovi, že není zavřený teďkom blázici, že tady s náma sedí. Ještě nás neohrožuje. Neohrožuje nás, jo, to je dobrý. Ale vlastně o tom, jako já bych rád asi spíš potom nějakou diskuzi od vás, takže já bych tady o tom mohl mluvit jako strašně dlouho, ale nemyslím si, že to je účelný, protože byste si ty věci pak, konec konců si je můžete i někde přečíst, třeba na nějaký Wikipedii, takový ty základy. Ale vlastně to, co je nějak důležitý, co se možná nedočtete v těch odborných nebo v těch pramenech tohoto toho typu, tak je to, že vlastně ta schizofrenie je vlastně strašně jako barevná nemoc. Jo? Že jsou tak jako obrovský individuální rozdíly v tom, jak se u každého ta nemoc projevuje, že se v podstatě nedá říct, že by byli dva lidi, kteří to mají nějak jako podobně. A není to, třeba u některých nemocí máte třeba nějakou jako míru závažnosti, jako u některých nepsychiatrických onemocnění, která je daná prostě třeba tím, že je tam nějaká vyšší hladina něčeho, jo, anebo tam nedochází třeba k nějakým zlepšením toho stavu. Ale vlastně tím, že ta duševní nemoc se projevuje hodně v tom chování, myšlení v emocích vlastně, v tom, jak vnímáme vztahy a tak podobně, tak vlastně tam vstupuje do hry jako strašně moc dalších faktorů. Hodně se mluví třeba o nějakém traumatu, jo, o šikaně. Hodně se mluví vůbec o těch sociálních vlivech. Zároveň každý člověk má i nějakou povahu. Jo. Každý člověk má nějaký temperament, nějaký životní zkušenosti a schopnost zvládat třeba stres. Vlastně to, co jsi říkala na začátku, že učíte ty lidi i třeba nějak preventivně se chovat, pečovat o své zdraví, tak to každý z nás nějak má jako přirozeně daný a někdo víc a někdo třeba míň. Ale to, co je třeba hodně důležitý u toho, jak se ta nemoc pak může projevovat, je to, je ta vztahová vlastně rovina. Já vlastně mám trošku tu smůlu, že jsem pracoval v Bohnicích 6 let a pak se teď pracuju ve Fokusu. A ono by se dalo říct, že vlastně v těle těch dvou sférách se vám většinou objeví lidi, kteří, nebo často se tam objevují lidi, kteří vlastně mají i jako poměrně složitý život celkově. Jo? Mají třeba problematické vztahy s rodinou, mají třeba problematické vztahy i v práci, nebo nedokážou tak dobře jako komunikovat s ostatníma lidma. A nemusí to nutně být daný tou nemocí. Takže vlastně tam jsou opravdu jako obrovský rozdíly i v tom, jak se člověk potom vyrovnává s těma následkama té nemoci. Jo, někdo je třeba víc odvážnější, dokáže třeba líp mluvit, má nějaké přednosti, ale prostě jsou lidi, kteří to štěstí třeba úplně neměli, tak ty pak jako mají třeba větší problém. To je vlastně věc, která se nemusí týkat jenom nemoci duševní, to je prostě nějaká obecná věc.
která prostě pro lidi platí, ale když se tam ta duševní nemoc objeví, tak se vlastně všechny ty problémy ještě znásobují. A to, co mi přijde ještě důležitý, jsou ty vztahy. Ještě bych se u toho chvilku zastavil, protože vlastně já, když jsem se bavil třeba i s našima pírama a tak vůbec s lidma, kteří jsou na té cestě zotavení nějak jako na tom docela dobře, tak oni často popisují nějaký jako moment, třeba ty jsi říkal o té kamarádce, jak ti dala tu naději, ale vlastně většina těch lidí, který to takhle má, tak který se zotavují, tak vlastně oni vždycky v tom životě najdou nějaký moment, kdy si řekli a ne, jo, třeba byli někde zavřený na té psychiatrii a teď se tam jako potáceli mezi těma ostatníma nemocnýma a najednou si řekli, že to tak prostě nechtějí. A nějak jako začali na sobě pracovat a začali ten svůj osud měnit. A myslím si ale, že hrozně důležitý faktor je tam, že oni měli nějaký lidi, který, nějaký blízký lidi, který je vlastně nějak podpořili. Který většinou to byli to rodiče nebo partneři, takový ty opravdu nejbližší, nebo děti, který na ně nějak mohli myslet. A to je jako obrovská motivace pro tu změnu. A my se prostě často bohužel setkáváme v té naší práci ty lidi, kteří vlastně potřebují tyhle typy služeb a čím víc je potřebují, tak tím většinou častěji my tam vypozorováváme v tom příběhu těch lidí jako strašně jako nepěkné věci. Jo, právě třeba různý týrání, zanedbávání, rozpadlý rodiny, lidi, kteří nebyli v kontaktu se svýma rodičema prostě mnoho let, kteří nemají žádný kamarády, kteří prostě jsou vlastně sami. A když vlastně, jsme se o tom právě bavili nedávno s mojí ženou, takhle na balkóně, když bylo to teplo, a vlastně jsme si říkali, bavili jsme se o tom smyslu, jako co máme dvě malé děti a vlastně co nám dává ten smysl, jako, že se o ně nějak staráme, že prostě, a oni nám to nějak vracejí tím, že se na nás smějou, že jo? A vlastně některý ty naši klienti prostě tohle to nemají a třeba to ani nikdy nezažili, jo? Takže vlastně často je to pro ně vlastně hrozně těžký. A teď neodpovídám asi úplně na tu otázku, protože opravdu jako můžeme se tady bavit o symptomech typu bludů, halucinací, můžeme se tady bavit o kognitivním postižení, který někdy je se schizofrenií spjatý a taky s léčbou, mimo jiné. Můžeme se tady bavit o depresi, která je velmi častá jako doprovodný příznak schizofrenie, o úzkosti, vlastně o poruchách osobnosti, to je taky velmi specifická kategorie onemocnění, nevím, jestli jste měli tady někoho. Jo. Co se týče té kliniky, tak vlastně ta nemoc ještě navíc je tak jako komplikovaná, že mi skoro připadá, že to ani není jedna nemoc. Máme spoustu lidí, kteří mají průběh velmi bouřlivýho jako nástupu té schizofrenie, kde se to pak jako poměrně upraví, třeba po té léčbě, po nějaké hospitalizaci. Ale pak jsou taky průběhy, kdy vlastně ten člověk v podstatě začne mít už nějaké potíže někdy třeba v té pubertě a tak se to zaměňuje za třeba právě tu pubertu, nějakou depresi a takhle. Ten člověk se víc a víc uzavírá do sebe a pak najednou je mu třeba 23 a prostě tím, že třeba neměl ten kontakt s tou rodinou tak dobrý a oni tomu nevěnovali třeba ani tolik pozornost, aby ho fakt někam dokopali a nechávali to být, tak najednou vlastně ten člověk po 3 letech přestal mluvit. Přestal jíst, přestal komunikovat vůbec jako s okolím, je úplně izolovaný. Jo. A obecně teď podle těch asi nejnovějších výzkumů to vypadá, že tyhle ty průběhy jsou jako nejkomplikovanější, že když to má nějaký ten vlnovitý charakter, tak tam ta léčba je asi celkem jako možná v něčem snažší ty léky tam zabírají líp, ale když to má takovýhle plíživý vlastně průběh, kde vlastně už se ani nedozvíte o těch symptomech, můžete se o nich jenom jako domnívat, že ten člověk má nějaký hlasy nebo že má pocit, že ho lidi sledují, že mu vkládají do hlavy myšlenky, což je jeden z takových typických příznaků například pro schizofrenii, pocit vkládání myšlenek do hlavy a odnímání myšlenek z hlavy pomocí různých technologií, čipů a tak podobně. Například, to je jeden z příkladů, opravdu těch příznaků je spousta. Ale zdá se, že možná víc než ty samotné symptomy možná může být důležitější ten průběh. Jo? A ten je opravdu taky velmi individuální. I věk toho nástupu, vlastně v těch extrémech to jde až do dětského věku, ale nejčastěji je to teda okolo těch 20 let. Ale setkáváme se s pacientama, který vlastně se jim to rozjíždí až třeba fakt ve 40, v 45 a to jsou jako velmi složitý situace.
protože tam vlastně třeba my jsme o tom mohli mluvit dlouho, ale je dost typický, že lidi s psychózou často nechtějí tu pomoc vlastně. Jo, jsou paranoidní, nevěří nikomu. Takže když je pak dáte do nějaký léčebny a oni dostávají prášky, tak je dost častý, že to pak velmi rychle vysadí. A vlastně to, na čem my se jim snažíme utáhnout v té naší neziskovce, je to, že vlastně oni často v tu chvíli jsou natolik jako bezmocní a ztracení v tom životě. Ještě často právě v tom věku, kdy se člověk jako rozhoduje, co vlastně bude dál, kolem těch 20, 18, 20 let. Ale i trochu třeba později. A my se je snažíme utáhnout na to, jako co potřebujou. Jo? Jestli vlastně potřebujou pracovat, jestli potřebujou narovnat vztahy s rodinou, jestli potřebujou bydlet, jestli potřebujou mít co na jídlu, vůbec nějaký peníze. A vlastně tím s nima získáme nějaký vztah a pak skrze to se pak dá dostat k nějaký vlastně léčbě. Jo? A tyhle lidi opravdu často mají opravdu problém ráno vstát z postele, oblíknout se, umýt se, vyčistit si zuby, udělat prostě to, co je pro vás všechny úplně automatický, tak to je pro ně naprosto nepředstavitelné a ještě mají vlastně obrovský strach jakoby vystoupit, ať už je to kvůli stigmatu, anebo kvůli nějakým paranoidním obavám, jako jít mezi ty lidi, o něco usilovat, navazovat ty vztahy i třeba s těma nejbližšíma. No, takže tam opravdu jako je hodně témat, ale pak třeba u těch pozdně nastupujících psychóz je problém v tom, že tyhle lidi často jsou velmi schopní, dokážou jako pracovat, fungovat, ale mají jako ohromný bludy, většinou jako se týkají jako systému celkovýho. Myslí si, že sledují letadla, nebo že všichni jsou proti ním, že kupují si jenom základní potraviny, že nevěří tomu, že polotovary jsou zdraví, ale víceméně jsou schopní jako se o sebe nějakým způsobem postarat a tam třeba navázat ten kontakt je jako obrovsky složitý. Jo? A tyhle lidi bohužel většinou, u nich ta prognóza vlastně není dobrá v tom, že oni se pak jako úplně izolují. Tam to je hodně těžký pro tu rodinu, která vlastně ztratí toho blízkého člověka. Jo? Pak máme kluky, který vlastně se dostali do onemocnění skrze užívání drog, tam už jako těžko někdy posoudíte, jestli to, co se jim děje, je nějaká toxická psychóza, která vlastně tím dalším a dalším užíváním je furt a furt živená, anebo jestli už se tím odstartovala právě nějaká schizofrenie, jestli se to vůbec může vrátit. Takže se dostává do hry i jako problematika návykových látek a to je taky jako velmi těžká věc. Takže je to opravdu velmi rozmanitý. Už předám. To je nejenom dneska mluvit, já moc večer. My jsme se ale teďka dostali hrozně vlastně jednoduše k těm službám, protože si začal popisovat, jakou službu nabízíte vy. Já se teďka ještě zeptám Michala na jednu hrozně zajímavou věc pro mě. Já čím víc se pohybuju v prostředí psychiatrie, tím víc mě nepřestává udivovat, jak málo je dostupná psychoterapie. A hlavně nějaký takový mínění, že člověk s psychotickým onemocněním, jakože pro něj psychoterapie není vhodná. Není to asi tvrzení každého lékaře, nicméně třeba ve spoustě psychiatrických nemocnic, ale i od různých dalších psychiatrů je to tvrzení, které už jsem slyšela. Ale když jsme si potom povídali právě s Michalem, tak jsme došli na jednu zajímavou věc, o které bych chtěla, aby vám řekl, protože jsem se optala, jaká je jeho nejlepší zkušenost se službama pro lidi s duševním onemocněním a řekl mi tady tohleto. Nevím přesně, co jsem vám řekl. Ale... O té psychoterapii. Jo, o psychoterapii. No, já jenom jsem chtěl vlastně navázat na Honzu a snad možná to bude odpověď i na vaši otázku, Marie. Je to pravda, že v mém příběhu hráli nezastupitelnou roli hlavně v tom dostat se z té nemoci moji rodiče, jako, takže já jsem moc vděčný jako jednak mamince a jednak svýmu dnes už teda zesnulýmu tátovi. Oni tam za mnou chodili každý den do té nemocnice před těma 20 lety, každý den se se mnou bavili o tom, co prožívám. Já jsem teda postupně po tom šoku z té hospitalizace k ním znovu nabýval důvěru. A říkal jsem jim, co si představuju, že se okolo mě děje a oni mi to tak jako nenásilně vyvraceli každý den.
až se jim to povedlo mi to vyvrátit. A to byla asi největší jako terapie v tu chvíli, která jinak mi na tom oddělení jako zoufale chyběla. Jo. Paní psycholožka, která s námi dělala na pavilonu relaxace, za což jsem byl velice vděčný, protože se mi podařilo i pod tím nánosem těch léků se trochu uvolnit při té relaxaci, při ležení na karimatce a poslouchání nějaké muziky a hlavně příjemného povídání paní psycholožky. Tak mě to tak navnadilo, že jsem si s ní dal jako schůzku přímo na tom oddělení a byl jsem u ní v pracovně a to bylo zvláštní, ona si tam lehla na podlahu, já jsem seděl v křesle a takhle jsme si povídali, já jsem si říkal, to snad má být naopak, ne? Jako jsem tak znal populárně, jak vypadá psychoanalýza, že vlastně na pohovce někdo leží a u něj někdo sedí, tak to bylo přesně naopak. A jinak psychoterapie pro mě byla strašně důležitá vlastně od chvíle, kdy jsem z nemocnice přišel na Ondřejov. Tam vlastně byla hned jako první prostě skupinová terapie. A pak jsem se tam dostal do velkého denního programu, což byl denní docházkový stacionář, kde jsme měli každý den program po dobu 3 měsíců. A později jsem tam našel psychoterapeutku, která se mi věnuje individuálně a věnuje se mi pořád, to znamená už nějakých 19 let. A za to jsem strašně vděčný. Ještě, jestli můžu, já jsem teda matka Michala, tak ještě i pro nás, pro rodiče, konečně v tom Ondřejově, v tom denním psychoterapeutickém sanatoriu vlastně byli poprvé, kdo se nějakým způsobem zabývala rodinou. Do té doby se s námi vůbec nikdo nebavil, celou tu dobu jsme sbírali informace, kde se dalo, tak vůbec až tady v tom Ondřejově konečně byl program pro rodiče. A jo, tak to jenom těším, to si myslím, že je hodně taky důležitý dodat, že ta práce, a na to se určitě teďka zeptáme i Honzy vlastně, jsou teda nějaké jako všemožné služby v léčbě od psychiatra, psychoterapeuta, psychologa, peer konzultanta, může to probíhat v ambulanci, ve stacionáři, všechny tady ty slova už jsme tady dneska slyšeli. Teda ambulanci jsme slyšeli, stacionář i tu hospitalizaci a teďka vlastně se dostaneme k těm CDZkům nebo teda k Fokusu neziskovým organizacím, protože Fokus Mladá Boleslav ještě teda oficiálně CDZ není, ale jako tím, jak vypadá, se tomu asi dost blíží, nebo řekla bych, že takhle má vypadat vlastně CDZko. Tak mě vlastně zajímá, jak když si vezmu všechny ty služby, které jsme vyjmenovali, jakou přidanou hodnotu má takováhle vlastně pro mě dost komplexní služba a kromě toho, co už si vlastně popisoval, tak tam třeba probíhá tam i nějaká víc práce, pokud ten pacient nebo klient u vás má nějakou rodinu, která se chce zapojit, tak je něco takového, co vy tam něco takového můžete taky nabídnout? No, to máme. Máme. Máme vlastně své pomocnou skupinu, kde teda, ona není úplně, se jí tak říká, ale není úplně tak 100% své pomocná, chodí tam vlastně na naši píři ještě a občas i jeden náš kolega jako z Focus, takzvaný case manager, tady možná ještě pak můžeme probrat, co vlastně znamená case manager, ale tam vlastně se scházejí rodinní příslušníci a blízký našich klientů a vlastně můžou tam nějak jako sdílet. Prostě jenom sdílet. Jo. To je někdy už samo o sobě tak jako úlevný, když člověk může nějak jako se vypovídat z toho, poslechnout si i to, jak to má ten druhý, nějak se tím obohatit, najít v tom zase nějaký jako další smysl. Tak to je vlastně jedna věc. Pak naše organizace ještě má takový cyklus jako edukací, ty se věnují prostě
v těch jednotlivých tématech vlastně všem možným věcem, které se té nemoci týkají, takže to začíná nějakýma obecnýma informacemi o těch nemocech přes psychofarmakologii, psychoterapii, až po právě sociální služby, různý dávky, různý další jako právní aspekty. A takhle máme asi 10 takových jako přednášek, kde se různě jako ty, my a já a kolegové teda se tam nějak jako vystřídáme vždycky ve dvojicích. Jinak hodně pracujeme s rodinou i samozřejmě individuálně, to znamená jakoby v tom konkrétním případě, když máme nějakého klienta, je to prostě pro nás vlastně takový jako víceméně základ. Jo. Bez toho vlastně to ani moc nemůžete tu práci pořádně dělat. Tam opravdu, jak to říct, někdy jsme na ty lidi jako dost narvaní, na ty rodiče, jo? Ale zároveň vlastně chápem, to je jako na tom hrozně důležitý říct, protože vlastně oni, existuje takový směr, který mu se říká open dialog, nebo otevřený dialog, Michal to určitě zná, nebo oba jste o tom určitě slyšeli, a někdo z vás možná taky. A tam jde vlastně o to, že ve Finsku v jednom takovém malém regionu se rozhodli, že vlastně se zkusej s těma stavama psychotickýma vypořádávat pomocí vlastně takový velmi opatrný rodinný psychoterapie, která vlastně v tom principu funguje tak, že se nepohlíží na toho člověka jako na nemocného, který vlastně vytváří ten problém, ale že problém jakoby je v celém tom systému těch osob, které jsou tam jako na blízku. Jo, a vlastně je tam spousta prvků, že ten člověk si sám, jakoby ten nemocnej si sám vybírá, koho tam chce mít na tom sezení a různě se jako zapojuje, nezapojuje. A oni vlastně ty terapeuti velmi opatrnou formou se snaží jenom reflektovat vlastně to, co vidějí, to, co slyšejí a snaží se odkryvat nějaké věci, které třeba v té rodině jsou nějakým způsobem nevyřčený, nějaký komplikovaný, nějaký starý křivdy. Někdy se tam zjistí nějaké jako ošklivé věci z minulosti, ale většinou je to spíš o zpřehlednění toho vztahu, který je jako velmi komplikovaný. A to je něco, co my se vlastně nějak jako pocitově snažíme dělat, ale vlastně je to strašně problematický, protože ve chvíli, kdy to neuděláte jako dostatečně opatrně a máte tady i nějaký obecný povědomí o duševních nemocích a stigma a tak dále, tak vlastně jednak je to pro lidi těžký to přijmout už jenom z toho, že vlastně když on je přece nemocnej, tak s ním něco dělejte. A zároveň vlastně tak trošku jakoby to můžou chápat, že je to taky trochu jejich vina, že vlastně ten jejich třeba syn mohl vlastně skončit s takovou nemocí. Oni to tak můžou jako cítit, jo? Zvlášť jakoby v našich službách, které nejsou klinicky orientovaný, kde vám nebude nikdo moc vyprávět o dopamínu a o nějakých jako genech a o nějakých jako biologických teoriích, ale kde vlastně my léčíme vlastně tím, že těm lidem pomáháme vlastně v tom životě, jo? A i v těch vztazích pochopitelně, které často prostě nejsou optimální. Takže tam jako občas narážíme, ale i přesto všechno se vlastně nějak jako snažíme koukat se na ten problém, ne jako na problém toho člověka, ale vlastně na problém všech těch zúčastněných. Jo? A myslím, že to je jako dobrá cesta. No. Takže to je asi o práci s rodinama. Já nevím, jestli ještě... No, mě zajímá obecně ještě teda, když se podívám na třeba rozdíl mezi péčí, kterou dostane pacient v psychiatrické nemocnici, a potom, když si představím teďka třeba Centrum duševního zdraví, nebo teda Focus, a teď se tam šermuje s tím multidisciplinárním týmem a tak, jak si mám představit ty benefity takové služby, v čem, nebo to na sebe nějak navazuje, nebo jak se v tom mám jako pacient, nebo jako rodina pacienta jako zorientovat a co si z toho všechno můžu vzít, pokud budu klientem takové služby. No, tak já zkusím to nějak zjednodušit, protože samozřejmě to naše centrum jako poskytuje jako hrozně moc jako různých služeb a někdy to fakt asi může být komplikovaný, ale v principu jde o to, že než byly tyhle ty centra, tak ten systém fungoval tak, že existovala hospitalizace a po té hospitalizaci člověk šel k nějakému ambulantnímu psychiatrovi, který na něm měl poměrně málo času a mohl ho vídat jenom jako na krátkou dobu a v relativně jako velkým intervalu. A jak se ukázalo, tak prostě často lidi, kteří třeba jsou právě po té hospitalizaci nebo se nově potkávají s těma potížema,
A jak jsem právě mluvil o tom, že jako ztratí strašně moc jako kompetencí v tu chvíli a schopností a dovedností, tak vlastně je potřeba vlastně všechny tyhle věci jako vlastně zmapovat nějak, jako vědět o tom, co ten člověk právě jako má za sebou, jako nějakou historii, o té rodině musí vědět něco, musí vědět o nějaké jako pracovní kvalifikaci. A o těch přáních samozřejmě, jo. Snažit se mapovat, co si ten člověk vlastně přeje, často to musí, je obtížný, protože ty lidi jsou v tak zoufalý situaci, že ani je pro ně těžký jako mít nějaký cíl, mít nějaký přání, nějakou motivaci vlastně, jo. A my vlastně nějakým způsobem skrz tohleto mapování, kdy na to používáme samozřejmě rozhovor nebo různý, existují třeba jako dotazníky na hodnocení jako potřeb a různý další nástroje, tak my vlastně nějakým způsobem jako komplexně vlastně zmapujeme toho člověka a můžeme se s ním vidět velmi flexibilně, v podstatě několikrát týdně, zvlášť u těch osob, které jsou v nějakém tomhletom riziku, kdy prostě jsou na hranici toho, že by opravdu mohli znova třeba skončit hospitalizovaný, nebo tak, tak se ta intenzita toho kontaktu ještě zvýší. A my s nima vlastně opravdu probíráme ty základní věci, jak jsem o tom mluvil, snažíme se jim pomáhat s bydlením. Máme v našem týmu, který je multidisciplinární, jak si řekla, tak má... Co to znamená? Máme tam vlastně zastoupený pracovníky z různých jako disciplín. Já jsem tam psychiatr třeba, tak pak psycholog, je tam sociální pracovník, zdravotní sestra, a pak tam jsou píři samozřejmě, nebo je většinou jeden nebo dva píři, my máme dva, máme dobrý. Potom jsou tam, třeba máme dvě kolegyně, které mají úplně nezastupitelnou funkci a to jsou vlastně kolegyně, které dělají takzvaný podporovaný zaměstnávání dle projektu Individual Placement Support, se to jmenuje v angličtině. Je to prostě úplně jednoduchý koncept. Ona je vlastně tato kolegyně taková personalistka, by se dalo říct, vyzná se na trhu práce a pro ní je důležitý, když se člověk pracovat. Jí vůbec nezajímá, jestli ten člověk má hlasy nebo prostě má nějaký bludy. Prostě ve chvíli, kdy on řekne, že chce pracovat, tak ona mu prostě najde práci. A to ty lidi tak neuvěřitelně jako pozvedne, jo, v tom procesu. A opravdu jako někdy se těch hlasů fakt nezbavíte, ale pracovat můžete a to vám dává jako strašnou energii do toho života. Jo. Takže tohle to je opravdu jedna z takových těch služeb, bez kterých si vlastně teď už ani nedokážu ten náš tým představit a je pravda, že ne v každém týmu třeba takováhle věc úplně funguje. Zároveň teda my ještě jako neziskovka, to už bude trošku mimo toho Centru duševního zdraví, což je vlastně takový projekt, kde se vlastně sloučí ta zdravotnická a pojišťovenská část s tou sociální a vytvoří vlastně takový jako společný projekt, je to takový pilotní projekt, ale víceméně to bude fungovat stejně jako doteď. My už teď jsme měli zdravotní sestry, teď jsme třeba sociální služba, i já jsem vlastně psychiatr a pracuji v sociální službě. Ale vlastně i historicky máme třeba nějaký chráněný dílny, takový ty opravdu rehabilitační jednoduchý dílny, keramika, nebo tam máme šicí dílnu a tak podobně. A zároveň máme i chráněné bydlení, jo, což je taky vlastně jedna z věcí hodně důležitých pro lidi, který třeba... Protože ta nemoc tím, že se projeví právě v tom věku, kdy ještě jste se jako nenaučili vlastně se starat o tu domácnost, vůbec bydlet, prát, mejvat nádobí a takovýhle věci. A vlastně najednou se ocnete jako před tímhletím obrovským těžkým úkolem, jo. Tak my vlastně, ta služba toho chráněného bydlení měla sloužit přesně k tomu, že ty lidi se nějak jako naučí vlastně se o tyhle ty věci starat, mít tím nějaký vztah, nějakou úctu. No, takže opravdu je toho hodně a pracujeme na více polích, že jo, chodíme do léčebny za naším, do nemocnice, já to vždycky pletu, teď už se tomu říká nemocnice. Chodíme za našima klientama vlastně tam, když jsou hospitalizovaní. Zároveň už, jak nás tam znají, tak vlastně nám doporučují potenciální klienty ke spolupráci, když se tam objeví třeba nově v té nemocnici. Náš velký sen a vůbec sen jako každý asi psychiatrie v jakýkoliv zemi je to, že se prostě podaří ty lidi zachytávat ještě předtím, než se vůbec do té hospitalizace dostanou, protože ta hospitalizace je vždycky jako hrozně těžká, zvlášť v našich podmínkách, někdy to není jako úplně pěkný prostředí a tak, jo. Takže se tomu snažit nějak předejít, jo. Ale to samozřejmě už vyžaduje jako velkou spolupráci i právě různých jako dalších institucí, jako jsou školy,
a ty pedagogicko-psychologické porady například a tak podobně. Jo? A vyžaduje to samozřejmě velkou míru osvěty v vůbec v populaci a taky sníženou míru toho stigmatu těch duševních onemocní, to, aby se o tom lidi nebáli mluvit vůbec. A tím se tyhle ty situace můžou řešit dřív, než už třeba to dojde pak do nějakého blbýho stádia. Ale taky se o to nějak snažíme tohleto dělat. Chodíme za klientama domů, děláme s nima běžné věci a navazujeme s nima vztah, což je vlastně to nejdůležitější, protože oni často vlastně už nevěří tomu, že by mohli mít nějaký zdravý a bezpečný vztah s nějakým dalším člověkem, ale my se vlastně o tohleto nějak snažíme, takže s nima děláme, uklízíme, ty holky třeba z té práce s nima třeba první dny chodí do té práce, pomáhají tam. My s nima děláme spoustu věcí, různý doprovody, nákupy, prostě takové ty věci, které běžný lidi normálně dělají a my to děláme vlastně nějak s nima, aby jsme podpořili v tom, aby to jenom mohli umět sami. Samozřejmě má to i nějaké nevýhody v tom, že prostě někdy ty lidi jsou opravdu tak osamocený a tak jakoby vnímají i to vlastní stigma vlastně a to, že se nedokážou zařadit do té společnosti, že často vlastně ta naše služba jim vytvoří úplně jako novou rodinu, by se dalo říct, takže jsou na nás jako výrazně fixovaný a nám se vlastně jako nedaří, protože to recovery je taky možná i o nějakém návratu do toho běžného prostoru, jo? Kdy už vlastně jako by mělo být tak trošku jedno, kdo je nemocný a kdo není. Jo? Ale prostě přímě si musíme říct, že každý má mít naději, každý se může zotavovat, to je určitě pravda. To, že je prostě stigmatizace duševních onemocnění je problém, ale zároveň je to prostě něco, co bohužel je i tak nějak jako trochu přirozený a nemůžeme se tomu jako lidi vyhnout, že když prostě vidíme nějakého člověka, který se chová divně, tak se k němu asi nebudeme úplně hlásit a to je prostě pro nás nějak jako přirozený. A zároveň i pro ty lidi je těžký vstupovat vlastně do těch vztahů s dalšíma lidma, kteří třeba tu nemoc nemají, protože si prostě v tom nevěří, jo? Protože to neumějí, nikdy to třeba neuměli a je to pro ně vlastně strašně obtížný pak jako vstoupit do toho opravdu veřejného prostoru, komunitního prostoru, tak jak se o něm mluví a být součástí té společnosti a ani vlastně naše, třeba v některých zemích to může být snažší v tom, že tam je třeba církev, která může něco zaštiťovat, kde se ty rozdíly stírají, nebo se říká, že třeba zotavení se daří líp v nějakých rozvojových zemích, kde vlastně ta nemoc není vnímaná úplně tak jako nemoc, ale je to hodně spirituálně pojímaný problém. To znamená, že oni vlastně ho berou tak, že do něj vstoupili nějaký duchové nebo nějaký síly, které prostě ale jsou pro všechny z nás jako společný. Jo? A tím je to vlastně ty lidi propojuje. Ale bohužel prostě je pravda taková, že nějaký stigma tady asi vždycky jako bude a to sebestigma vlastně potom přeneseně, který ten člověk zažívá. A někdy ho se musíme i vyrovnat s tím, že ty lidi prostě budou samotní, izolovaní, ale třeba pro ně bude velký úspěch už jenom to, že ráno prostě třeba si budou nakoupit. A i to někdy může být jako cíl. A vzpomínám si ještě na jednoho kolegu, který měl taky článek v Reflexu kdysi z oddělení 33, což je takový ten, jak se říká, chroňák tady v Bohnicích, kde jsou opravdu, bych řekl, taky ty nejtěžší případy osob jako s duševním postižením a ten vlastně mluvil o tom, že považuje za úspěch to, že když naučí třeba některého toho pacienta, aby si za dva roky se mu podařilo, aby si ten člověk dokázal nasadit kalhoty a nesundat si je a nesníst ty kalhoty například. Jo? Jako samozřejmě tam jsou nějaké kombinované postižení, je tam, může tam být i nějaká mentální retardace, jenom tím chci říct to, že někdy prostě je potřeba se spokojit i s menšíma úspěchama a někdy ty lidi třeba ani víc nechtějí, takže třeba ta naše představa může být taková, že ještě jako do něčeho můžeme jako víc tlačit, nebo máme pocit, že by měli, ale oni třeba prostě víc nechtějí, nebo na to nemají, nebo prostě ta sebedůvěra je tak nízká, že si prostě netroufnou. Díky. Já mám ještě poslední otázku, než předám mikrofon do publika na otázky. A to je na Michala. My jsme vlastně teďka tady naťukli celou reformu, no, nebo co je její podstatou, dostat lidi, pokud možno z těch asi nemocnic, do komunity, nejlépe ještě zachytit předtím, než se tam dostanou. 20 let se pohybujete teda v tom prostředí jako klient zhruba.
a prošel jste různýma službama. Co pro vás znamená ta reforma, nebo když to teďka tak jako pozorujete, jde to jako správným směrem, nebo co vy jako klient byste od toho jako nejvíc čekal, co, v čem vám může tohle nejvíc pomoct, nebo v čem bychom to měli, v čem by se to mělo dělat třeba jinak? No, z pohledu klienta, no to je jako složitý, no, tak já vlastně jsem tady mluvil o Ondřejově, zmínil jsem se o Baobabu, tam pro mě bylo důležitý třeba ve výtvarném ateliéru překonat odpor k výtvarné činnosti, protože jsem měl zlý učitelky výtvarné výchovy na škole, který dávali 4, 5. No, na těláku to bylo lepší, no, nevím, čím to je. Ta výtvarka, to bylo fakt hrozný. A takže v tom výtvarném ateliéru v Baobabu já jsem se naučil se nebát prostě svého vlastního výtvarného projevu a udělal jsem tam krásné věci, bohužel už je nemám, ale prostě podařilo se mi se svojí vrozenou nešikovností udělat krásný linorit, podařilo se mi nakreslit na sklo, namalovat na sklo portrét svého pejska, jako, který byl docela věrný. Takže to jsem byl opravdu hodně šťastný. A to bylo někdy začátkem těch mých trampot jako okolo té schizofrenie. No. To bylo vlastně krátce po té hospitalizaci. A další služby bylo v kafe na půl cesty, kde jsem pracoval jako na pracovní rehabilitaci. 10 korun na hodinu jsem bral, učil jsem se točit pivo a vařit kafe. Tak to mě docela bavilo. A vlastně mi to hodně pomohlo k tomu najít, jako obnovit nějaké společenské kontakty s lidma. Na základě jednoduchého vztahu číšník, zákazník, že jo. Takže to bylo docela dobrý. A pak vlastně ty další služby byly zase jako po hříchu medicínský, ale mluvil jsem o psychoterapii, to si myslím, že bylo asi nejdůležitější v mém životě. Ještě jednou to připomínám, myslím si, že to by mohla být ta odpověď na tu předchozí nebo dřívější otázku, jako jak moc je to důležitý. Já myslím, že to je klíčový, že ten člověk, který prostě trpí nějakou formou závažnějšího duševního onemocnění, potřebuje, aby se s ním někdo upřímně prostě bavil a šetrně a nějakým způsobem mu pomáhal překonávat ty základní potíže, který má třeba v komunikaci, nebo v mém případě to bylo se sebevědomím. Já jsem 2 roky se svojí terapeutkou jako zakázku jsem přinesl, prostě, že chci zvýšit sebevědomí a 2 roky jsme na tom pracovali. Já bych chtěl říct takovou jako historku, že prostě já jsem třeba se chtěl seznámit s nějakou dívkou a vůbec jsem si na to nevěřil a terapeutka mi řekla, ať si prohlížím páry na ulici nebo v metru, jak vypadají, jestli se k sobě hodí nebo ne. Takže to bylo velice, velice krásný, jako, že jsem to zkoušel a opravdu jsem viděl nejrůznější páry a trochu jsem se přestal stydět. A pak ještě ty další služby já přemýšlím, jo, jako já zase tolik těch služeb jsem jako nevyužíval. Jo. Jo, čili to je stejný, dřív se tomu neříkalo CDZ, ale byl to tam pan doktor Jaromímek v takovýmhle duchu, jako už moderním, že opravdu tam bylo všechno. No.
Bylo to osamocený. Dneska, když se mluví o reformě, což je další slovo, které jste zmínila, Marie, tak ty CDZka tam hrajou důležitou roli. Nevím, nakolik jsou teda finančně podpořený, ale měli by vlastně nahrazovat postupně v rámci té reformy tu zátěž, která je směřovaná na ty psychiatrické nemocnice, a měli by pomáhat těm lidem v prostředí, ve kterým žijí, to znamená, jak se říká, v té komunitě, to znamená ve čtvrti, v bydlišti prostě toho člověka, přímo v jeho domově, pokud je to možný, nebo prostě v jeho bezprostředním okolí. To je podstata toho CDZka, asi i u vás, že jo, Honzo? Že vlastně tam je vlastně nejblíž velká nemocnice v Kosmonosích, tak asi vy vlastně téhletý nemocnici můžete nějakým způsobem pomoct přetáhnout vlastně jakoby ty pacienty mezi klienty vaší služby a tím pádem jako ulevit té nemocnici, aby mohla trochu zeštíhlet, aby vlastně tam ti lidé nemuseli být hospitalizovaní dlouhou dobu a případně aby tam nebyli hospitalizovaní právě z těch sociálních důvodů, o kterých taky si mluvil. No. Takže já myslím, jako to jsou taky nějaké moje postřehy k tomu, nevím, jestli jsem odpověděl na otázku. Jo, a myslím si, že hlavně teďka tady ještě přijde spousta otázek z publika, tak máte možnost zeptat se, jak pana doktora Beneše, tak pana Kašpara na cokoliv, co vás napadá. A oni pokud budou chtít a budou vidět, tak vám odpovědí. Takže buď máme nějaké otázky. Já jenom nemusím mikrofon jenom na pana doktora. Vy jste mluvil o tom, že kdy ta nemoc vlastně začíná nějakým jako nedorozuměním v rodině, ale zmiňovala jsi to několikrát, proto jakoby na to navodím, že to nemusí být vždycky, aby si to lidi tak nevzali, protože naše rodina byla fungující, aspoň si myslím, že byla, a jak se já stýkám s rodičema jiných nemocných, tak leckdy ta rodina fungující je a přesto ta tý nemoci dojde, jo? Čili není to vždy, není to pravidlo, že by vlastně základy byly v nefunkční rodině. Tak to se omlouvám, jestli to tak vyznělo. Vyznělo to trošku tak, ale pak ještě taky, že vlastně začátek leckdy teda a potvrdil to tak i postup nemoci mýho syna, že vlastně v tom počátku ty lidi, když je vlastně jakoby navštívějí ty hlasy nebo nějakým způsobem ta ataka, že vlastně vůbec nemají náhled na tu nemoc. Oni si myslí, že všichni ostatní jsou nemocní, ale oni jsou teda v podstatě pořádku zdraví. Čili to je taky velmi jakoby důležitý, jak s takovýmhle člověkem začít pracovat a jak ho nějakým způsobem přimět k tomu, aby se začal třeba léčit, aby nějakým způsobem, nemůžu říct, akceptoval svou nemoc, protože právě tím, že na ní nemá náhled, tak jako spíš pro rodinný příslušníky, jak zařídit jakoby nedobrovolnou hospitalizaci, že, což je kámen úrazu teďka pro nás. Omlouvám se. Se, možná teda omlouvám se tak vyzněla, já jsem to myslel v tom kontextu toho zotavení, že vlastně často přicházíme vlastně do kontaktu s lidma, který právě, no to určitě ne, ale právě, jak jsem říkal, že mám tu smůlu, že pracuju vlastně na takových jako jsem místech, kde se často jako objevovali lidi, kteří právě měli i nějakým způsobem narušený ty vztahy a proto se u nich ta nemoc vlastně projevovala hůř, nebo respektive to na té cestě zotavení jako nemohli kráčet třeba tak jako někdo, kdo tu podporu té rodiny má vlastně a kdo má to zázemí vlastně funkčnější, jo? Protože ono opravdu se nezdá, nebo zdá se, že opravdu ty důvody nebo vůbec jako příčiny duševních onemocnění, to je velká jako neznámá
A je v tom jako hodně právě genetiky, hodně epigenetiky, hodně různých dalších biologických faktorů, ale třeba i nějakých těch sociálních a psychologických. Je tam toho opravdu hodně. Jo? Ten stres, který dneska člověk zažívá, se může projevovat ve spoustě jako věcech. Pro někoho může být stresující to, jakým způsobem se ubírá naše společnost, a pro někoho zase ne třeba. Jo? Takže opravdu je to vlastně taková, ta teorie toho vzniku je takzvaný multitarget, že tam je jako víc věcí, které na sebe musí navazovat, a pak se vlastně to onemocnění rozvine. Tak ještě někdo? Jo, nebo ještě chceš? Já možná jenom nevím, jako jestli je nejvíc žádoucí prostě někoho nedobrovolně hospitalizovat. Myslím si, že s nedobrovolnou hospitalizací jsou v Čechách velice negativní zkušenosti právě v tom, že se často stane dobrovolnou, když ten člověk jakoby přistoupí na to, že má takzvaně náhled na nemoc a podepíše, že to je dobrovolný, ale že o nedobrovolných hospitalizacích by měl správně rozhodnout soud, a pokud vím, tak ten soud v 99% rozhodne, že byla oprávněná, což si myslím, že je zvláštní a že to není úplně fair. Ale takhle, jako jak přimět člověka, aby se léčil, to mně připadá jako zajímavý, jo. A myslím si, že je to hrozně těžký. Já myslím, v tom okamžiku, kdy u mě se ta nemoc projevila, tak skutečně mě asi nenapadalo, že bych se měl z něčeho léčit, kromě snad závislosti na počítačových hrách, což mě tehdy dost jako ovládalo, ale já jako fakt nevím, jo, jako ten zážitek je tak výjimečný, tak ojedinělý, jako když vypukne psychóza, to si s váma povídá celý svět vlastně najednou. My jsme se tady bavili o vztahovačnosti a najednou vlastně se k vám vztahuje vlastně úplně všechno vaše okolí, jako včetně zvířat, včetně toho, jaké je počasí, včetně mraků, včetně třeba hlasů zvířat ve vašem okolí, protože když vyjedete kousek za město, tak tam najednou je ten zvukový prostor plný prostě hlasů různých ptáků a jiných zvířat. A tohle to já jsem strašně intenzivně prožíval. Dokonce jsem to prožíval do té míry, že jsem se identifikoval s jedním psem, kterýho jsem viděl a na kterýho jeden můj kamarád jako mu říkal, ty dovnitř nepůjdeš. Jo? A já jsem si to vyložil tak, ty pse, říkal, protože ten pes pro něj nebyl známý a do jeho chalupy nepatřil. Ale já jsem tam patřil, já jsem byl pozván, ale prostě tak jsem intenzivně cítil, že prostě tam nepatřím, že jsem tím psem, něčím jako nižším vlastně. A to bylo něco, co se odehrávalo bezprostředně, když ta psychóza se ozvala. Jo. To je tak nepřenosný, že vlastně jako možná, že by pomohlo se několikrát vyspat, možná, že by pomohlo, kdyby přišel nějaký tým k nám domů. Nemusel by řešit, jestli je rodina funkční, ale jestli já rozumím tomu, co chtějí moji rodiče, jestli oni rozumí tomu, co chci já, jako to není jako jo, ten otevřený dialog, tak jak jsem to pochopil, to není o napravování něčeho špatného, to je prostě spíš o zprůchodnění těch cest mezi lidma, a ty cesty si myslím tehdy byly trochu zanesený, jo, jako přestože mám velkou důvěru jak maminku a měl jsem i v tátu
velkou důvěru, tak prostě v té době jsem nechápal některé věci a prožíval jsem je příliš intenzivně. No. Takže to je nějaká moje odpověď, mami. Jo, já jsem to jenom zkrátil, abych myslel do všechno, co vlastně nás při těch počátcích nemocí je pro ně. Máme ještě nějakou další otázku? Já jsem na něj zeptal, asi na pana doktora. A vy jste mluvil o tom, že občas se stává, že ty pacienti jsou jako trochu fixovaní na třeba na to CDZ nebo tak, jako na tu komunitu okolo. Jak probíhá jako nějaký začleňování, nebo jaký jsou metody toho začleňování do společnosti, protože mi to přijde jako strašně těžký. Dobrá otázka, ale ještě předtím bych chtěl poděkovat Michale tobě, jak jsi o tom teď mluvil. To mi přišlo hodně užitečný. Ano, začleňování je věc, která se netýká vlastně tak úplně jenom toho CDZ, že jo? Protože začleňování lidí, kteří mají nějaký handicap nebo jsou nějak jako má ta společnost tendenci je nějak vyčleňovat, tak to je něco, o čem se teď hodně mluví v souvislosti nejenom samozřejmě s duševníma onemocněníma, ale i s dalšíma jako fenoménama. A je to těžký v tom, že třeba já, jak pracuji v té Mladé Boleslavi, to je takový zvláštní město, který hodně je to taková jako fabrika, že jo, velká na ty auta, a pak tam je teda to staré město, tam jsou nějaký služby, ale vlastně ideální by bylo, kdyby existovaly místa, kde opravdu jako nějaký volnočasový klub. My třeba máme volnočasový klub ve Fokusu, jo. Ale tam se scházejí vlastně jenom ty lidi, kteří jsou nemocní, kteří vlastně mají tu diagnózu, kteří jsou našima klientama, jo. A vlastně ono by bylo úplně super, kdyby takový volnočasový klub existoval v té Boleslavi, aby byl prostě nízkoprahový, mohl tam přijít kdokoliv. A ty lidi se tam potkávali a nemuseli řešit, kdo má diagnózu a kdo má nějaký problém, ale prostě by tam jenom přišli, povídali si tam, četli si z novin, vařili, hráli ping-pong. Takhle vypadá třeba náš volnočasový program. Jo. Je to o tom, co vlastně nabízí ten region, co nabízí ta lokalita. Ale my se samozřejmě snažíme tím způsobem, že my prostě motivujeme ty lidi a chodíme, začátku třeba s nima chodíme a snažíme se, aby tam chodili vlastně sami. Aby se konfrontovali s tím běžným životem na úřadech a různě, aby si chodili třeba najít do restaurace, aby si dělali všechny ty běžné věci. A je tam jako určitá pravděpodobnost větší, že se jim pak podaří dostat se do kontaktu i vlastně s tou většinovou populací a nejenom s těma našima klientama. Ale je to dobrý dotaz a je to fakt jako hodně obtížný a přál bych si, aby to bylo jinak, ale prostě není to tak asi jednoduchý. No. Možná to závisí právě na tom, jak vůbec my si to jako koho si zvolíme, jaký bude primátor nebo nějaký starosta, který vlastně se o tyhle věci stará. No, je tam asi hodně jako různých faktorů společenských, o kterých zase třeba tolik nevím. Máme ještě nějaký další dotaz? No, je velký horko. Já mám poslední dotaz, teda, který nám přišel po internetu. A to jen radši přečtu. Jak je vhodné se chovat, nebo jak mohu pomoci, když jsem jako blízký člověk přítomna při schizofrenní atace? Což nevím, jestli se vůbec takhle vlastně říká, ale... Taky pokud se to takhle používá, tak takhle přesně zní ten dotaz. Tak a myslím si, že vlastně je to otázka na oba. Tak kdo chcete začít? Já to začnu, protože jsem začínal celý ten blog. Tak podle mě je důležitý jako vědět dobře, že to je ta psychotická ataka, což nelze. Pak je důležitý
nebo schizofrení ataka, jo, takhle to bylo řečeno. To znamená, předpokládá se, že ten člověk už má nějakou historii schizofrení, když teda mluvíme najednou o schizofrení atace, jako, protože jinak ta psychóza jednorázová ještě nepoukazuje na to, pokud vím, že by se jednalo o schizofrenii. Jo, je to velice jako zvláštní, jo. Takže předpokládám, že ten člověk, na kterého panuje ta, nebo pasuje ta otázka, že už má nějakou schizofrenní historii. A jestliže ten jeho blízký zná tyhle ty stavy, tak pravděpodobně ví, jakým způsobem ten člověk reaguje. Takže možná, že zná tu odpověď líp než já. Možná, jestli Honza to zná líp, možná... Já si představuju to, že prostě potřeba v tom člověku vyvolat pocit bezpečí, a to je tím, že mu ho prostě nabídneme to bezpečí. Jo. Že prostě chceš mluvit, tak mluv. Nechceš mluvit, tak dobře, nemluv a prostě odpočívej, nebo něco takového. Máš tady klid. Tohle to jsou pro mě ty nejdůležitější věci. Jako. No a něco třeba nabídnout, ale zase toho člověka ne atakovat tím, že mu budu nabízet 50 věcí. No. Prostě spíš jako zmírnit to prostředí tak, aby tomu člověku se bylo dobře. Rozhodně bych mu neříkal, ty máš zase schizofrenní ataku, jo. Protože to je fakt jako kontraproduktivní. Já myslím, že je potřeba jako nějak být jako citlivý tomu člověku a nic mu nevyčítat. A to je asi to hlavní, no, jako prostě, jo, ale fakt vycházím z toho, že teda dotyčný má už tu diagnózu a že ten blízký rozumí tomu, co se s ním děje, no tak prostě opravdu nabídnout nějakou tu náruč nebo něco takového. No, to je určitě pravda. Nabídnout to bezpečí, to jsem jako líbila formulace. A existují i nějaké příručky, určitě spousta organizací, nebo hlavně NUC, teda Národní ústav duševního zdraví, vydávají různé příručky tohoto typu, jak vlastně komunikovat s člověkem, který je v nějakým akutním stavu psychotickým. Myslím, že jako jedna z důležitých věcí, která se tam třeba píše, je to, že člověk má jako zjednodušit jako hodně svoji komunikaci a vlastně být hodně dobře čitelný. Jo? Protože vlastně, jak o tom tady Michal mluvil, že pak už jako všechno souvisí se vším a všechno se vztahuje vlastně k vám a vaše ego se vlastně rozplývá v tom prostoru, nebo jak to říct. Tak vlastně je důležitý vytvořit nějaký pevný, bezpečný, srozumitelný bod, okolo kterého si myslím, že se ten člověk může nějak jako držet. Jo. Ono je to v podstatě podobné, jako když se dělají, že když lidi experimentují s halucinogenama, například LSD, a nemyslí se tím jenom prostě nějaký jako feťáci, kteří si to chtějí prostě jenom vyzkoušet jako pro zábavu, ale lidi, kteří to používají jako nějaký způsob sebepoznání, tak oni vlastně si vytvoří takzvaný setting a to znamená, že si vlastně pozvou nějaký dva hodně blízký lidi, třeba jednoho, dva blízký lidi, s kterými vlastně ten stav toho, té intoxikace vlastně tou látkou jako projdou vlastně s ním, jo. Nebo jsou různý jiný settingy, že jo, nějaký rituálnějšího typu třeba, jo, dneska je populární přijet do Jižní Ameriky a dát si tam ayahuasku a lízat žávy, ano. Jo, ale jako vlastně je důležitý pro ně mít tam jako někoho blízkého, komu můžou věřit. Takže je důležitý
když se to stane poprvé, tak asi je to těžký pro všechny, protože vlastně lidi nevědí, jak mají reagovat, ale potom jako když už se to třeba může opakovat, tak tam je fakt jako důležitý přesně jako být jenom podpůrnej, jenom jako naslouchat, nesnažit se nějak ty věci interpretovat, nesnažit se je nějak potlačovat, jenom tam prostě jako být nějak kvalitně v té své přítomnosti a jenom vnímat to, že ten člověk fakt potřebuje tu pomoc teďko. A že to není o tom, že mě chce nějak jako naštvat tímhletím, nebo že vlastně on nebral ty léky a neposlouchal mě, tak já teď na něj jako zavolám tu sanitku a takhle. No. Tohle většinou, když se tenhle ten přístup jako zafixuje, tak většinou to nevede k ničemu moc jako pěknému potom i v těch vztazích a tak. Asi takhle stačí. Tak jo, je tady fakt horko. Takže, my žádnou z našich besed nekončíme bez toho, že bychom našemu publiku předali nějaký základní krizový kontakty, protože věříme, že se každýmu můžou hodit, nemusí to být zrovna vy, ale může to být váš blízký člověk. Proto bychom vás rádi upozornili na možnost volat na různé linky. Pokud jste studenti do 26 let, můžete non-stop volat na linku bezpečí. A můžete zároveň využít i jiných linek důvěry. Jedna z nich je modrá linka, další najdete u nás na webu. Jsou to linky krizové pomoci, není to nějaká pomoc jako kontinuální, nebo můžete tam samozřejmě volat víckrát, ale nebudete vždycky mluvit s tím stejným člověkem. Nicméně může to být takový první záchytný bod, kam se obrátit, pokud si třeba nejste jistý u sebe, u svého blízkého. Linka bezpečí zároveň provozuje i rodičovskou linku, která je určena pro nejenom pro rodiče, ale i pro lidi, kteří jakýmkoliv způsobem pracují s dětma, s mládeží a třeba si všimnou nějakého problému a chtěli by se o tom s někým poradit. Číslo najdete zase na webu linky bezpečí. Zároveň pohybujeme se v Praze, takže máme velký štěstí, že tady máme rovnou dvě kamenné krizové centra. Jedno je RIAPS, kousek u Olšanských hřbitovů. A je pouze pro dospělé, funguje non-stop, dá se tam teda i zavolat, ale můžete tam taky kdykoliv přijet. Zároveň máme teda Centrum krizové intervence v Bohnicích, kam můžete přijet úplně stejně non-stop. A zároveň by vás neměli odmítnout teda ani s někým, komu je pod 18 let, co vím. Snažíme se to tak s nima komunikovat. Někdy se to stane, ale většinou se to nestává. Takže to jsou takové ještě informace na závěr od nás, abyste tyhle kontakty měli, kdyby kdykoliv cokoliv. Zároveň se tady zmínilo spoustu teďka na konci jako hodně věcí, které možná najdete i v našem manuálu pro blízké, což je takový letáček, který najdete tady u východu. Tam najdete v podstatě takový úplně jednoduchý mini návod na to, jak přesně být tady pro někoho, komu třeba zrovna není dobře. Není to specifikované na žádnou konkrétní diagnózu, ale jsou to takové jako úplně základní kroky, přesně tam hlavně vyzdviženo, buďte tam pro něj a nabídněte mu nějaký pocit bezpečí. Takže i tohle si můžete odnést, nebo taky našich 7 zásad zdravé psychohygieny, abyste se o sebe uměli co nejlépe starat, ačkoliv třeba netrpíte nějakým závažnějším duševním onemocněním. Já bych chtěla dneska moc poděkovat jak Michalu Kašparovi, tak Honzovi Benešovi za to, že tady s náma byli a že sdíleli vlastně svoje poznatky ze světa léčby schizofrenie a obecně ze světa duševního zdraví a duševního onemocnění. Pro mě osobně to je vždycky moc přínosný. Doporučuju přečíst si, i já jsem četla pár článků od Michala na tom Espritu, který jsem ještě našla, nebo tu knížku u Honzy Beneše doporučuju nejnovější rozhovor v Diagnoze F na rádiu Wave, kde ještě více popisuje vlastně, co se přesně děje ve Fokusu, nebo jak Fokus pracuje. Já jsem opravdu hrozně ráda, že jsme vás tady dneska večer mohli mít, takže za nevypust duši moc děkuju. Pokud vám se dneska líbilo, co jste tady slyšeli, nebo tak obecně, co děláme a co nevypust duši dělá, tak se můžete zapojit tak, že podpoříte tyhle naše besedy nějakým dobrovolným vstupným, které vás tam čeká u těch, nebo tam na vás čeká nádoba u těch letáčků.
Výtěžek z tohoto dobrovolného vstupního věnujeme hlavně na naší osvětovou činnost a zároveň jako příspěvek potom Studiu 27, kterým taky moc děkujeme za to, že dneska celý večer natáčeli a že bude ke shlédnutí na jejich YouTube kanále. Pokud byste to potom chtěli někomu přeposlat, tak jakmile bude odkaz, tak my ho umístíme určitě na stránky, facebookové stránky, takhle události a možná i potom přímo na náš kanál na YouTube a na Facebooku. Takže ještě jednou moc děkuju za vaši pozornost a těším se na shledanou po prázdninách a u nějakých dalších besed.